Městská policie Plzeň, prosím. Dobrý den, já jsem tady u Šidovského rybníka u přepadu, co je voda ven a co tam spadly labutě, jo, ty mláďata. Dobře, já tam pošlu od nás kluky a oni se na to podívají, připravují pomoc, jo? No, děkuju moc. Mluvím o budě zpátkým rodičům. To je na rozumění.